Věděl jsi, že 9 z 10 Čechů věří, že při podezření z nevěry je lepší se přiznat? Ale pozor, odborníci varují, že upřímnost nemusí být vždy nejlepší volbou. Sexolog Petr Weiss říká, přiznání k nevěře ničemu nepomůže, kromě svědomí nevěrníka. Proč se lidé přiznávají? Chtějí si ulevit od pocitu viny. Myslí si, že pravda vztah posílí. Bojí se, že by to partner stejně odhalil, ale je přiznání vždy správné? Nevěra může vztah zničit, ale i přiznání k ní. Někdy může být lepší soustředit se na zlepšení vztahu a komunikace, místo otevírání starých ran. A teď otázka pro tebe. Měl bys odvahu se k nevěře přiznat, nebo bys si radši zapíral? Napiš mi do komentáře a sleduj mě, ať jsi chytrý jak rádio.